A předávám slovo. Tak já děkuji, že jste přišli v hojném počtu a děkuji za představení. A já teď pracuji v Budapešti, ale vystudoval jsem v Praze na fakultě jaderné fyzikálně inženýrské a předtím jsem studoval tady v České ulici na gymnáziu Česká a pokračoval jsem potom po mém magisterském titulu, tak jsem pokračoval prací v Hamburku, kde jsem dělal na simulacích interakce laserového paprsku s plazmatem. Tam jsem svůj doktorát nedokončil, pak jsem vlastně pokračoval ve Vídni na Technické univerzitě, kde jsem začal pracovat s lasery experimentálně. A po mém doktorátě na Technické univerzitě ve Vídni jsem pokračoval potom, nebo teď pokračuji v Budapešti jako postdoktorský výzkumník a vědecký pracovník. A já jsem se rozhodl tuto přednášku pojmout neformálně, jak mi bylo řečeno, že to mám pojmout neformálně. Takže začnu kulturní vložkou a zahraju vám písničku, kterou jsem sám složil a jmenuje se Ambiciozní vědec. Skočím po textu. Naštěstí pár článků v Findexu mám, takže vám o tom můžu teď něco říct. Nejdřív vám představím své pracoviště, které se nachází kousek od Budapeště, zde. Ta pozice je velice, velice význačná, protože to v podstatě není v Budapešti, ale je to v kopcích. Výškové převýšení od řeky, od Dunaje, na místo, kde pracuji, asi 350 výškových metrů. Takže je to opravdu v horách, je to a v lese. A máme tam moc krásné pracoviště, máme tam spoustu krásných nových a úžasných technologií. A tak tady vám představím jistý medailonek Wigner Research Center.
například zesilovač laserový, to jsou vakuové komory, které slouží jako spektroskopická zařízení pro měření elektronů. To jsem já v laboratoři s mým uspořádáním setupem. To je na spektroskopii molekulárních procesů. Takhle ten laser nejde, ten umělecká představa. Chemické laboratoře a výrobu nanočástic. Tak, to bylo takové okénko do naší laboratoře v Budapešti, Wigner Research Center for Physics. Já teda tam pracuji v této skupině, která se jmenuje Wigner Ultrafast and Optics Lab. Mým vedoucím je Tomby. Takže teď přistupme, když už mě znáte a víte, kde pracuji, tak přistupme teď k té zajímavé části, k té vlastně vzrušující části, která se týká těch laserů a jejich aplikací. Vytyčili jsme si pro tuto přednášku několik otázek. První otázka je, jak lze použít světlo k měření nejrychlejších procesů v přírodě. Druhá otázka, jak rychle se atomy a elektrony v hmotě pohybují. Třetí otázka, jaký laser potřebujeme, abychom si na ně posvítili. A nakonec čtvrtá otázka, jestli jsme dost rychlí, abychom jim domluvili, těm atomům a elektronům, vydat se jinou cestou. Já se vám pokusím na tyto čtyři otázky v této přednášce dnes odpovědět. Zkusím použít ten ovladač. Tak je důležité se uvědomit, že světlo má v našem světě výjimečnou roli. A světlo, jehož hlavním zdrojem je slunce, nám vždycky poskytovalo určitý cyklický proces, který nám umožňuje měřit čas. Tím cyklickým procesem je třeba střídání dne a noci. A zároveň můžeme pomocí světla měřit nejenom intervaly o délce jednoho dne, ale můžeme měřit i čas během dne, jenom tím, že se podíváme na to, kde je zrovna slunce na obloze. Takže vlastně ten úhel, kde slunce nám říká, jaký je zrovna čas, jestli už musíme jít domů na večeři, nebo jestli máme spěchat z výletu. Takže to světlo je svým způsobem velice speciální a k měření času lidé odjakživa používali cyklické procesy. Co je zajímavé, že tím, že světlo je elektromagnetické záření, může být představeno jako vlnění. Jako vlnění elektrického pole. Světlo je tedy vlnění. Něco jako, když stojíme na pláži a podíváme se na vlnky, jak nám postupně jdou. A můžeme počítat ty vlnky a to nám dává jisté časové měřítko. Můžeme měřit časové intervaly počtem vln, které k nám přicházejí. Jak jsem řekl, světlo je tež vlnění, takže pojďme se teda podívat, jak jdou ty vlnky světla, jak dlouho trvají. Tady máme světelnou vlnu, znázorněnou jako oscilace elektrického pole. A pojďme se teda teď podívat, co se stane, vžijeme se do roli tohoto pozorovatele,
Pojďme se podívat, co se stane, když uběhne jeden cyklus světla. A pojďme se podívat na příkladu rodinky Homera Simpsona. Tak, pustíme to. Jedna vlna světla. Co se stalo? Nic. Zdá se, že máme špatné měřítko. Možná ta vlna je tak krátká, že musíme změnit naše měřítko. Tak zkusíme změnit teda měřítko. Podíváme se do Homerovy hlavy. Tam máme nějaké vlasy, několik set mikronů, buňky, mikronová velikost, až molekuly, několik desítek nanometrů a atomy, které jsou v řádu pikometrů. No, a pouze teď se nacházíme ve velikostní škále, kde to trvání, kde vlastně ty procesy jsou dostatečně rychlé, abychom je mohli porovnat s délkou jednoho cyklu světla. Takže teď se můžeme podívat na proces, který může probíhat v molekule. Zde máme molekulu, kde došlo k jistému nahromadění náboje v čase 0 femtosekund. Takže pojďme se podívat teď, co se stane s takovou molekulou během jednoho cyklu světla. No, když popojedeme asi půl cyklu, tak najednou ten náboj se rozprostře po celé molekule. A za jeden cyklus světla tam došlo k určitému vývoji, který můžeme sledovat. Takže teď můžeme sledovat. Takže teď krásně vidíme, že pokud chceme poměřovat něco s délkou cyklu světla, musíme se soustředit na malé elementární části, jako třeba molekuly a elektrony. A jsme v měřítku, které se popisuje zlomkem vteřiny, sekundy, kterému se říká femtosekunda. A tady je zajímavé sledovat tento poměr, že pokud si vezmeme tento zlomek sekundy a porovnáme ho s jednou sekundou, tak ten poměr je stejný, jako když vezmeme jednu minutu a porovnáme ji se stáří celého vesmíru. To znamená, ten elektron si žije tak vlastně rychlý život, že by měl čekat na konec této přednášky, tak mu to bude připadat jako pro nás celá délka univerza. Celá délka vesmíru. Takže ten, kdyby tady musel s náma vydržet jeden elektron, tak z toho dost zešedivý. A vlastně bude se cítit, pokud má tu možnost to vydržet, tak se bude cítit jako tito tři cestovatelé v čase, kteří si zažili celou délku trvání světa. Tak teď máte představu, jak vlastně ta femtosekunda je krátká. Tak pojďme teda použít to světlo a pojďme si posvítit na ty elektrony, na tu hmotu. Tak nejdřív nás napadne, máme teda tady to slunce, tak vezměme teda tu vlnu, tu světelnou vlnu, která jde od toho slunce. A
Intenzita takové světelné vlny je asi 0,1 W na centimetr čtvereční. Tak co se stane, když taková vlna dopadne na elektron? Nic moc. Ten elektron si toho moc nevšimne. Aby si toho všimnul, aby se s tím elektronem něco opravdu stalo, musíme mít mnohem silnější světelnou vlnu. Nejenom 0,1 W na centimetr čtvereční, ale musíme mít 1 petawatt na centimetr čtvereční. To s ním zacvičí. A v tomhle je světlo skvělé, protože existuje jistá dualita, můžeme pohlížet na světlo jako na vlnu, nebo také jako na částice, takzvané fotony. V tomhle je světlo skvělé, že ty fotony jsou takzvané bozony. Tudíž to znamená, že na rozdíl od elektronů, které jsou fermiony, tak ty bozony tak můžeme vměstnat do jednoho časového okamžiku a do jednoho místa nekonečně mnoho. Takže my, když si vezmeme takový záblesk světla, jako je tady na tom obrázku, tak ho můžeme napumpovat energií, až dosáhneme takového neuvěřitelně velkého výkonu, který představuje toto číslo. To je 1 petawatt na centimetr čtvereční. To je to nekonečno. No tak teoreticky můžeme jít až do nekonečna. No. To se musíme do toho nekonečna. Ale tak tohle je příklad, co je v našich silách už. Toto zařídit. V laboratoři. No, tam se potom můžeme bavit o vlastně, že vákuum to už nesnese tolik, ale to tam se ještě věci nedostane. Tak do krátkého světelného záblesku a můžeme vysnat hodně energie, což nám dá velký výkon. A jak toho dosáhneme? Dosáhneme toho pomocí laseru. A lasery vlastně, ta myšlenka laseru sahá už do dob Alberta Einsteina, kdy on vlastně objevil nebo popsal efekt, který se nazývá stimulovaná emise. Což znamená, že pokud máte nějakou hmotu, nabitou energií a vlastně na ní, vlastně skrz ní jde světelná vlna, tak ta světelná vlna je schopná přimět tu hmotu, emisi, kvanta záření, které potom jde společně s tou vlnou, která tu emisi vyvolala. Potom to se nazývá stimulovaná emise. Takže na tomto principu je založen laser. My máme nějaké médium, kde je definovaný energetický přechod. A tento energetický přechod, na tom energetickém přechodu vlastně leží ty elektrony a my můžeme ty elektrony napumpovat na tu vyšší hladinu nějakým procesem. To může být elektrický proud, může to být světlo, a tak podobně. A my je teda napumpujeme na tu vyšší energetickou hladinu a pak vezmeme světelnou vlnu, proženeme ji tímto médiem a ta světelná vlna vlastně si vezme tu energii, která tam byla, dojde k vyzáření další světelné vlny a tyto světelné vlny jsou vlastně ve stejné fázi a tím dojde vlastně zesílení té vlny, co tam přišla. A to mě teda, tím se dostávám k této další části přednášky, kde vám nastíním jisté technologie laserů, jak lze dosáhnout těchto velice intenzitních záblesků světla. Tak lasery máme různého typu. Máme lasery polovodičové, jako je třeba laserová dioda, co právě držím tady v ruce,
tam dochází právě k nabíjení toho média elektrickým proudem. Pak tady máme lasery plynné, to je helium neonový laser. Pak máme různé lasery industriální, které mají velice vysoké výkony a můžou řezat plechy a tak podobně. A pak máme lasery vědecké, které jsou, který mám vyobrazen tady, jeho část. A ty vlastně nám umožňují dosáhnout těch velice krátkých laserových impulzů s velkou koncentrací energie. A já se tady budu zabývat teď tímto velice speciálním případem titan-safírového laserového systému. Tak pojďme se podívat, jak takový laserový systém funguje a jak je vystavěn. A ten takový laserový systém začíná laserovým oscilátorem. Co to je? To je, když zavřete světlo mezi zrcadla. A mezi tyto zrcadla dáte potom to aktivní médium. Zde v tomto případě to aktivní médium je krystal titan safír. Safír, to víte, že je možná oxid hliníku, ale tento oxid hliníku je dopovaný titanem. To právě mu dává velice speciální vlastnosti, že tento krystal je schopen absorbovat zelené světlo a potom ho vyzařovat tím procesem stimulované emise jako laserové záření. Takže my máme tady ten titan safír mezi dvěmi zrcadly a pumpujeme ho zeleným světlem. A pak jako výstup z takového laserového oscilátoru máme krátké, ale slabé impulzy, které mají ve trvání něco jako 7 femtosekund a energii 1 nanojoule. Zde na obrázku vidíte příklad takového laserového oscilátoru, kde vlastně uprostřed tam svítí červeně ten titan safírový krystal a ta zelená záře je od té pumpy, je od toho čerpacího laseru, který na ní svítí zeleným světlem. Nyní já místo nebudu, tady bude pár ikonek, kde já nebudu vykreslovat ty oscilace toho elektrického pole, ale budu vám tady kreslit jenom tu obálku, jo, jak tady vidíte nad těmi vlnami. Takže tady jako výstup toho titan safírového oscilátoru máme tento malý impuls. Takže máme impuls, to je pěkné, jenomže nemáme v něm dostatek energie. Energie dodáme tím, že ho proženeme zesilovačem. Tady máme titan safírový zesilovač na obrázku a z něhož můžeme dostat velice energetické impulzy, nicméně dlouhé. Proč dlouhé? Protože kdybychom zesilovali jenom ten krátký impuls toho oscilátoru, tak budeme mít problém, protože ten impuls je už tak intenzitní a energetický, že nám bude poškozovat ten laserový systém samotný. Proto tady technologie musela vymyslet takový trik. Konkrétně ten trik byl vymyslen touto trojicí vědců, kteří za něj dostali Nobelovu cenu v roce 2018. Ten trik je, že tento impuls se v čase roztáhl. Tudíž se snížila jeho intenzita a tím pádem je možné jej velice efektivně zesilovat. Takže ten impuls se jaksi roztáhne a nabije se energií. A na výstupu máme takovýto laserový svazek. Co dál? My máme teď energetický laserový impuls, ale není dostatečně krátký, abychom měli ty velice vysoké výkony, které od něho potřebujeme, žadujeme. Musíme ho zkomprimovat. To lze udělat zařízením, které se jmenuje kompresor. Kompresor
se dá postavit třeba z optických hamnolů, jak je vyznačeno tady na tomto obrázku. A jako výstup takového kompresoru dostáváme záplesky 25 femtosekund trvání a s energií 1 mJ. Můžeme, otázka teď zní, můžeme jít ještě dál a dosáhnout ještě kratších laserových záplesků? Odpověď zní ano. Existují na to metody takzvané postkomprese, kde tento, jak jste viděli na těch obrázkách, červený laser je spektrálně roztažen na celé viditelné spektrum a infračervené. Takže jak vidíte, zde ten laser se jeví jakoby žlutý. A tím, jak je roztažen spektrálně, tak je možné ho právě zkomprimovat na ještě kratší trvání, až někam pod 5 femtosekund. A nyní opravdu, pokud takovýto laserový svazek zafokusujeme, dostaneme velice krátký uše. Pokud tento laserový svazek zafokusujeme, dostaneme velice, velice intenzitní elektrické pole o řádu 1 petawattu na centimetr čtvereční. Takže to byl takový úvod do laserových technologií. A nyní se podíváme, jak můžeme tyto laserové technologie využít v měření a zobrazování. Ale můžeme použít laserové technologie v měření těch nejrychlejších procesů v přírodě. A tady je taková pícka, ale není tam zvýšená teplota, to je právě záře toho spektrálně roztaženého laseru, který tady vstupuje dovnitř. Za chvíli vám ukážu, k čemu tato pícka slouží. Tak zobrazování. Pokud chcete zobrazovat objekty a vlastně zkoumat, jak některé věci fungují, tak si na to třeba vezmete fotoaparát. To napadlo už v 19. století fotografa Muybridge, který zkoumal, jak se vlastně pohybuje kůň. A sestrojil zařízení, kdy si vzal mnoho fotoaparátů a ty načasoval pomocí elektrického signálu tak, aby se spouštěli jeden za druhým ve velice krátkých intervalech. Takže řekněme, že máme tady takovýto elektrický spínač, který vyfotografuje jednou, za chvíli po druhé. A tady vlastně vyskládáme si ty obrázky, které vyfotil. A máme z toho rozfázovaný pohyb koně. Nutno říct, že s fotografií si při sledování molekul a elektronů a atomů nevystačíme. A potřebujeme jiné zobrazovací techniky. Takže já místo fotoaparátu jsem ve svých pracích používal toto zařízení. Toto zařízení je takzvaný reakční mikroskop, který se skládá z vlhkové komory, ve které je umístěn spektrometr. Měření hybnosti elektronů a iontů. Funguje to asi takhle. Zde umístíte do interakční komory molekulu a vystřelíte na ní laserem. Molekula se ionizuje, to znamená vylétnou z toho elektrony a zbydou kladně nabité ionty. A tyto ionty a elektrony jsou potom taženy elektrickým polem k detektorům a pomocí pozice na tom detektoru a doby, jak mnoho ty ionty a elektrony letí, můžeme vypočítat hybnosti těchto fragmentů, které tam byly právě vytvořeny tou fotochemickou reakcí. A takový obraz, výsledkem je teda hromada dat z takového zařízení, a když ty data zpracujeme, tak si můžeme udělat takovou fotografii nebo vizualizaci. Kde vlastně toto je zobrazení
té fotochemické reakce v prostoru hybnosti, kde každý ten balónek znamená jeden elektron, který vlastně který nabyl jisté hybnosti. A my ho umístíme vlastně tady těch osách do určitého bodu, který odpovídá té hybnosti. Toto je teda případ elektronů a toto je případ iontů, konkrétně iontů, které vzešly z fotochemické reakce, kdy jsme dvakrát ionizovali molekulu vodíku. Molekula vodíku je velice jednoduchá, jsou to prostě dva protony a dva elektrony, nic víc. Co z tohoto můžeme nyní vyčíst z této naší fotografie? A můžeme z toho vyčíst například vzdálenost, ve které byly tyto dva, ve které ty dva protony, co formují tu molekulu vodíku, ve které byly, když došlo k té ionizaci. A probíhá to asi nějak takhle. Ta molekula je tím laserem dvakrát ionizovaná, uvolní se ty dva elektrony a ty fragmenty díky kulombickému odpuzování elektrické síle nabydou jisté energie, která je právě změřená tím reakčním mikroskopem a to nám dává přesně měřítko té vzdálenosti, ve které ty dva protony byly, když došlo k té ionizaci. Takže teď máme jistý způsob, jak vlastně můžeme tu molekulu vodíku fotografovat. To nám dá vlastně měřítko té vzdálenosti a to už je nějaká informace, že? Kolik tam bylo těch molekul vodíku? Prosím? Kolik jich tam bylo? Dobře. Můžete se na to zeptat, až já na to odpovím až po přednášce, jo? Protože to je, má to víc aspektů, tady ta odpověď na tuto otázku. Můžu to na to zjistit. Pán se ptal, kolik bylo v experimentu molekul vodíku. Mnoho. Ale jedna molekula na jeden laserový impuls. A těch výstřelů bylo mnoho, řekněme takto. Potom to můžeme rozvést. Takže máme teda to zobrazování, ale teď ještě nevíme nic o té dynamice. Že? Nevíme, jestli ten kůň pokládá ty kopítka ve stejný okamžik, nebo jak to vlastně tam funguje. Jak na toto přijdeme? Přijdeme na to tím způsobem, že vystřelíme dvakrát na tu molekulu. Vystřelíme nejdřív jednou, třeba můžeme vyvolat jenom emisi jednoho elektronu. Ta spustí disociaci té molekuly vodíku a potom na tuto molekulu se zpožděním vyšleme druhý impuls. Přičemž to zpoždění známe a kontrolujeme. Tento druhý impuls ionizuje i druhou část této molekuly a pak dojde k tomu kulombickému rozletu, který nám vlastně díky kterému dojde k uvolnění energie. Energie potom měříme a energie nám dává vlastně to měřítko, tu vzdálenost těch dvou jader v době příletu toho druhého impulzu. A díky tomu můžeme nádherně odhalit tu dynamiku, která v té molekule probíhá. A tuto dynamiku můžeme odhalit na velice, velice krátkých časových intervalech. A odhalujeme ji tím, že měníme vlastně to zpoždění toho budícího impulzu, potom vůči tomu fotícímu impulzu. A tím, jak vlastně skenujeme toto zpoždění, tak dostáváme informace, v jakém stavu ta molekula byla, nebo do jakého stavu se ta molekula dostala.
dostala po interakci s tím budícím impulzem. No, a tady třeba vidíme krásně tady tu disociační stopu po té první ionizaci budícím impulzem. To je zvýrazněný. A to nám dává velice detailní informace o té dynamice, která v té molekule proběhla. Teď se podívejme tady na tuto škálu. Jo? To máme ve stovkách femtosekund. A mně to nestačí. Pro mě je to moc pomalé. Já bych chtěl měřit ještě kratší časové úseky. Já bych chtěl vidět, co se děje úplně tady na začátku. A pokud použijeme tuto techniku, tak nejsme schopni to rozlišit, co se tam děje. Tato technika není dostatečně mocná. Musíme využít právě, jak jsem říkal, třeba když právě sedíme na té louce a ten čas ubíhá a to slunce vlastně jde po té obloze a mění svůj úhel, tak nám vlastně dává měřítko toho času. Co když použijeme teď to světlo jako měřítko času, ten úhel, který to světlo kopíruje, použijeme jako časové měřítko. To by znamenalo, pokud ten jeden je jedna časová vlna, pokud trvá 2,5 femtosekundy, to znamená, že celé to jedno kolo nám vlastně dává 2,5 femtosekundy. Tak jak to můžeme využít? A proč mluvím o kole? Mluvím o kole, protože světlo se nevyskytuje pouze v lineární polarizaci. Takže ten vektor elektrického pole míří jedním směrem. Světlo se vyskytuje taktéž v kruhové polarizaci, kdy ten vektor elektrického pole rotuje. Vypadá to asi nějak takto na animaci. Ta šipička to je ten vektor elektrického pole a v tom velice krátkém laserovém impulzu ten vektor bude takto rotovat. A tady nám příroda krásně pomáhá, protože když provádíme tuto interakci s hmotou a ty elektrony jsou emitovány během té ionizace, tak ta výsledná hybnost těch elektronů vlastně kopíruje směr toho elektrického pole v době ionizace. Tudíž v těch elektronech, v jejich směru je zakódovaný i čas, kdy byly emitovány. A to vlastně v mé disertační práci, já jsem se tímto zabýval a měřil jsem tu molekulu vodíku a měřil jsem ten velice rychlý proces, který nastává při disociaci. Měřili jsme to tím, že jsme právě tu molekulu vodíku ionizovali dvakrát a pak jsme se dívali na to, jaký úhel svírají ty dva emitované elektrony. A v tom úhlu právě je zakódovaný ten čas. Během toho momentu, kdy byl ten první elektron emitován a během toho momentu, kdy byl ten druhý elektron emitován. A když se toto spojilo vlastně s měřítkem té vzdálenosti mezi těmi protony, tak jsme mohli krásně znázornit tu dynamiku té molekuly. Tady je to jaksi znázorněno na této vizualizaci, že tady na začátku vlastně dojde k té první ionizaci, někde v té fázi toho laserového impulzu, a pak o něco později dojde i k té druhé ionizaci, ty protony se rozvrátnou a vlastně tady měříme ty dva úhly elektronů a mezi nimi máme určitý čas, který je právě daný tím otáčením, který je právě daný tou periodou toho té světelné vlny. A tím pádem jsme byli schopni rozlišit, jak rychle a jaká je ta dynamika toho pohybu těch protonů na této velice, velice krátké časové škále. Prosím?
A není troufané používat klasické představy pro kvantovou fyziku? To je velice vhodná otázka. Takhle, ve fyzice je vždycky důležité si uvědomit, jakou aproximaci můžeme udělat. Tady my jsme vlastně prováděli pokusy v režimu takzvaného, v režimu strong field, se tomu říká anglicky, v režimu silného pole. A je zajímavé, že v tomto režimu silného pole se ty kvantové efekty neprojevují. Dá se, velice často se dá používat jenom takzvaný semi-classical, napůl klasický přístup, což je zrovna ten nepřijde. Tak tato přednáška se jmenovala, jak můžeme světlo používat ke kázání hmotě. Tak nyní nastává tato část, jak teda můžeme kázat světlem hmotě. No, pokud máme světelnou vlnu, která jde od nevidím do nevidím, tak je zajímavé, že taková světelná vlna toho moc není užitečná. Proto, a hlavně představte si, že takové obrovské výkony, jaké jsem vám tam vykreslil, musíte udržovat bez přestání. Tak i z praktického hlediska máme vlny v impulzech, v krátkých záblescích, protože dlouhá světelná vlna je prostě neudržitelná. Ve vysokých výkonech. To se tedy, jaké vlastnosti má potom takový impuls, který je tak krátký, že se do něho vejde jenom několik oscilací toho elektrického pole. A ta vlastnost, ta hlavní vlastnost, na kterou chci upozornit, je to, že je asymetrický. Jak vidíte zde, to pole je tam poskládáno takovým způsobem, že ten moment, kdy je to pole nejvyšší, jako nejsilnější, tak ukazuje směrem nahoru. My můžeme mít i případ, který je přesně opačný. Můžeme mít případ, kdy to pole se tam poskládá takovým způsobem, že nejsilnější je, když ukazuje směrem dolů. Takže tady nám vlastně to máme jistý parametr, který nám narušuje asymetrii. Buď ukazuje vlevo, nebo ukazuje vpravo, nebo když to otočíme, tak nahoru nebo dolů. Tento parametr se nazývá CEP. To nebudu překládat do češtiny, jako Carrier Envelope Phase. A to si můžete vzít jako vzkaz sebou domů, že budete vidět, co je to CEP. Dokonce moje přítelkyně to ví. A to je to doktorka medicínská. Takže by ona ví, co je to CEP. To je důležitý parametr. Co nám takový parametr nebo vlastnost pole, ta vlastnost, která narušuje symetrii, co nám umožňuje? Umožňuje nám kontrolovat fotochemické reakce. Jako třeba příklad reakce takového záblesku světla s molekulem acetylenu. Zde v tomto experimentu docházelo vlastně k migraci toho protonu, který je připojen na ten jeden uhlík, na druhou stranu molekuly. A tady vlastně ten parametr, který se jmenuje CEP, ta symetrie toho pole, rozhodovala, jestli ten proton bude zleva doprava nebo zprava doleva. Takže my tady máme
My tady máme parametr, který nám umožňuje kontrolovat, jakým směrem ty elektrony půjdou. To je skvělé. Nemusíme se omezovat pouze na molekuly. Můžeme tento experiment, tento ne, podobný experiment, provozovat i v pevných látkách. Zde, toto je experiment, kterým já se zabývám teď v Budapešti, kde vlastně bereme, kde sestrojíme takovéto zařízení ze tenkého z kusu skla, kde litograficky naneseme zlaté elektrody a potom si na to posvítíme ultrakrátkým laserovým impulzem. Stane se velmi zajímavá věc, že ten proud, který tímto vygenerujeme, už zajímavá vlastnost je, že ve skle vygenerujeme proud, to je velice zajímavá vlastnost. A druhá zajímavá vlastnost je ta, že ten směr toho proudu vlastně ovládáme pomocí té vlastnosti CEP, carrier envelope phase. Pokud máme tedy toto červené pole, které ukazuje směrem nahoru, tak budeme mít kladný proud. Pokud máme modré pole, které ukazuje směrem dolů, budeme mít záporný proud. Takže tím kontrolujeme tím pohyb elektronů. Tady ukazují vlastně výsledky reálného měření a takovéto systému, kde pro toto červené pole jsme změřili kladný proud a pro modré pole jsme změřili záporný proud. Samozřejmě tyto stavy jsou pouze extremální, tam jsou také stavy mezi tím, něco mezi, proto tady vidíme tu křivku, která tyto dva extremální stavy spojuje. Tak teď bych vám chtěl ukázat, jak teda takovýto experiment, kdy ovládáme ty proudy v laboratoři, funguje v reálu. Ještě bych rád dodal k tomu, co jsem právě řekl. Tady si můžeme myslet, že to vlastně není nic zvláštního kontrolovat elektrony, na kterou stranu jdou. To normálně v každé elektronice to tak funguje, že připojíme obvod k baterii, proud nám teče buď jedním směrem, nebo když otočíme polaritu, tak nám teče druhým směrem. Tady je potřeba si uvědomit, že v tomto případě, který my tady demonstrujeme, ta změna proudu je velice rychlá a nastává právě vlastně to ovládání toho směru je v řádu několika femtosekund. Tudíž pokud bychom chtěli potom zkonstruovat počítač na bázi takového systému, tak už se nebudeme bavit jenom o gigahercích, jak dnešní čipy fungují, ale budeme se bavit o řádech, které jsou milionkrát rychlejší. Budeme se bavit o petahercích. Což je už něco zajímavé, že? Tak, jak to teda vypadá v laboratoři? Tady tímto směrem jde laserový svazek, který vlastně vychází z laserového oscilátoru. A toto je takzvaná parabola, která fokusuje ten svazek na terčík. Tak terčík vám tady ukážu jeho detail. Tady máme ty elektrody a svítíme na jednu z elektrod. Elektrodů si tady přizumujeme a na elektrodě máme drobnou mezírku. No to je z optického mikroskopu a toto je už z elektronového mikroskopu. Máme tam drobnou mezírku v řádu několika mikronů širokou, kam se strefujeme tím naším laserovým paprskem. A jakmile toto uděláme a měníme tu vlastnost, která se jmenuje carrier envelope phase,
tak ovládáme ten proud v té hmotě. Což teda má jistý potenciál v budoucnu, možná ne za 10 let, možná za 20 let, nevíme. Má to jistý potenciál v budoucnu, ve vývoji petahertzové fotoelektroniky. Tak jistě víte, že počítače jsou na bázi jistých radel, které dělají boolinovskou algebru, že sčítají a násobí jedničky a nuly, které jsou zakódované v nějakých jistých vlastnostech, jestli je proud nahoře, jestli proud má vysokou hodnotu, nebo jestli na tím má nízkou hodnotu a tak podobně. A zde si můžeme představit zařízení, které tyto jedničky a nuly kóduje třeba v tom CEP, v tom tvaru toho pole. Takže tady může existovat zařízení, které nám provede tento boolinovský součin. Zkombinuje jedničky na nulu a jedničku nulu zkombinuje na jedničku. A toto by mohlo, takovýto systém by tak mohl fungovat na petahertzových frekvencích. To znamená mnoho operací ze vteřiny. Milionkrát víc než v tomto PC. Toto může jít ještě dál, pokud bychom nespoléhali jenom na to samotné, jenom na ten samotný carrier envelope phase CEP, ale spoléhali bychom na samotný tvar toho elektrického pole světla. A už byly provedeny experimenty, takzvaný field wave synthetizator, kde vlastně experimentátoři ukázali, že lze modulovat tvar toho elektrického pole laserového paprsku. To se dělá tak, že se vezme laserový paprsek, který je širokospektrální, a ty části spektra se rozdělí do několika větví. To vidíte tady na tom obrázku, že vlastně tady je vstup bílý a pak tady vidíte několik barev. Tady v tomto případě se to rozdělilo do tří části. Žluté, červené a modré. Takže v každé té části máte jistou vlnu, jisté vlnové délce. A pokud jste schopni kontrolovat jejich vzájemnou fázi těchto dvou vln, tak můžete jakýmkoliv způsobem můžete potom formovat i tvar té vlny, která vznikne jejich složení těchto komponent. A takže si lze představit, že ta informace, ta digitální informace by byla zakódovaná v oscilacích takovéto světelné vlny. Což by změnilo paradigma, jak vlastně lze konstruovat digitální systémy. A já se tímto dostal ke konci přednášky, která jsem jmenovala Když světlo káže hmotě a měří čas. Já teda doufám, že jsem vám odpověděl na tyto vytyčené otázky. A pokud ještě máte pocit, že to tak nebylo, tak já se to pokusím shrnout. Lze použít... Tak to máte štěstí, že jste přišla zrovna teď, protože teď to bude ta krátká verze přednášky. Tak jak tedy lze použít světlo k měření nejrychlejších procesů v přírodě? Lze ho použít tak, že využijeme té vlastnosti, že vlna, ta oscilace toho elektrického pole, které formuje to světlo, je velice krátká a budeme ten tvar
tu vlnu porovnávat s tím, s těmi krátkými procesy. A jak rychle se teda ty atomy a elektrony v hmotě pohybují? No, pohybují se, já jsem hlavně mluvil o elektronech v této přednášce. Pohybují se velmi rychle. Je to na škále, která se měří v takzvaných femtosekundách, 10 na minus 15 vteřin. A jaký laser potřebujeme, abychom si na ně posvítili? Odpověď zní silný. Hodně, hodně silný a velmi krátký. A jsme dost rychlí, abychom jim domluvili vydat se jinou cestou. Ne, my nejsme dost rychlí, ale můžeme využít světlo, které dostatečně rychlé je. A tím vám děkuji za pozornost.